Impuls, za chvíli Eva Maxe nebo Miroš Birka, možná se taky zdá, no nějaké problémy na silnicích se nezdají. Na trase Svitavy Mohelnice nehoda 2 aut a další střet osobáků, trasa z Opavy na Hlučín. Podrobnosti v dopravě 007 za minutu a čtvrt. Na ptáky jsme krátký, na ptáky jsme malý páky, je to tak, to my si dáme na zobák. Na Impulzu žijeme českou muzikou. Na ptáky jsme krátký, na ptáky jsme malý páky, je to tak, to my si dáme na zobák. Proto večer a v noci hrajeme výhradně česky a slovensky. Ital nezná ten zázrak a tak mu chátrá tělo. Ital nezná ten zázrak, pivo, vepřo, knedlo, zelo. Více české muziky a méně slov. To je Český mejdan. Odrazy zrkadiel môžu nás viesť z najvyšších poschodí, nedá sa zliesť. Když láska schází, schází. Každý den jedině na Impulzu. Rádio Impuls. Doprava 007. Nejrychlejší dopravní informace z celého Česka. Na trase ze Svitav na Mohelnici u Koclířova policie šetří střet 2 osobáků. Dlouhé kolony se tam vytvořily v obou směrech. D1 ve směru od Prahy na Brno popojíždí přerušované kolony převážně kamionů mezi 168. a 196. kilometrem. Dále na příjezdu do Brna po D2 ve směru od Břeclavy vjedete do kolony na 5. kilometru. Přerušovanou kolonu vidíme na silnici 43 mezi Českou a Lipůvkou ve směru na Svitavy. A další strážka, tentokrát je 2 osobáky, to nám hlásí profíci z Global Assistant na silnici 56 na trase z Opavy na Hlučín v Kozmicích. Dál tady je silnice číslo 3, trasa z Tábora do Soběslavy. V Sezimově Ústí došlo ke střetu 3 osobních aut. No a hlavní město v Praze pokračuje odpolední špička, kolony jsou hlavně na východní, štěrboholské a jižní spojce v obou směrech. Probíhá regulace v Blance, očekávejte zdržení na vjezdech do tunelů z Radlické, z Duškovy anebo z Liberecké. Zapojte se taky zavoláním na 605 222 007 anebo nahráním vzkazu do naší žluté mobilní aplikace. Champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Can't live without me, you wanna, but you can't, na. Think it's funny, but honey, can't run the show on your own. I can feel my body shake, there's only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. No damsel in distress, don't need to save me.
Radio Impuls. Žijeme muzikou. Možno sa ti zdá, že nie som tým, čím som. Že sa iba hrám a verím prázdnym snom. Ale život nebeží tak, ako práve chceme. Celkom iným ľuďom dá, čo uberá nám dom. Možno sa ti zdá, že nie som práve ty, ktorý ozvučí aj nemé ústary. Ale kde si vnútri mám aj básne tých, čo žili. Život plný úspechov a tápaní a chýb. Čaká nás toľko slov, toľko fráz, kým si pár z nás raz nájde priestor, svoju tvár a správne miesto. Možno sa ti zdá aj láska únavná. Možno sa ti zdá, že ráno býva tma. Tak sa zabav do perín a hádaj, s kým si doma. Kto je trochu váhavý a šťastný, že ťa má. Čaká nás toľko slov, toľko fráz, kým si pár z nás raz nájde priestor, svoju tvár a správne miesto. Možno sa ti zdá, že nie som tým, čím som. Že sa iba hrám a verím prázdnym snom. Ale život nebeží tak, ako práve chceme. Celkom iným ľuďom dá, čo uberá nám dom. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me.